Proč já tady, panečku? Jo, Vovko je moje největší závislost. To je pravda. Závislost, která mě poslední dobou strašně neuvěřitelně láká zase zpátky. Aha! Jo, akorát to budu muset trošku posunout asi pořadí takhle. Aha. Nazdar. Tohle to dáme no, budíš. Jo, The Long Dark. Ještě vymyslíme, kam dáme kameru. Hlavně pište zvuky a takhle, jestli to není moc hlasitý, protože jsem to stlumil, ale nevím, jestli to je dost, možná ještě trošku. Budíš. Zde, co si myslíš o Planet Nomads, jestli jsi o tom slyšel? Hele, neslyšel, takže úplně nevím. Co to je? Napiš mi, co to je. Story Sandbox. Hele, zahrajeme si tři hry, že jo? Jak jsem říkal, The Long Dark, Darkest Dungeon a South Park. Nenutně v tomhle pořadí, ale začneme teda The Long Dark. Ani jednu z nich jsem nehrál, teda kromě South Parku, to jsem hrál asi půl hodiny, takže. Ale tak při 14 dní, takže jsem všechno už zapomněl. A Darkest Dungeon jsem hrál hodně dávno, takže to se nepočítá v podstatě vůbec. A tohle jsem nehrál vůbec, takže nevím. Aha, příběh není v alfě. Tohle je alfa? Tohle je alfa. Aha, já už myslel, že už to je nějak třeba aspoň jakože v betě nebo něco takového, ono to je furt v alfě. No tak dáme sandbox. Zvolte svou zkušenost. To je jako, jo, to bude asi jako střední. Aha. Pilgrim. To je taky prozkoumávání asi. Všechno. Divočina na mě nebude útočit. To bude možná nuda, ne? A Voyager. Pro hráče, kteří hledají Challenging Explorations. A to je taková normálka střední a tohle to asi ne. Takže dáme normální. A máme i regiony tady. Co tady máme? Mystery Lake. Nejde mi krák? What the fuck? Takže jde mi krák. Ty vole, neserte mě. Už jsem myslel, že je něco špatně. Abych to musel zase celý restartovat. To mi dělalo kdysi. Stavění ze Space Engineers. Planety z No Man's Sky. A asi crafting a inventáře ze Subnautiky. Jo. Takže v tomhle stylu. Takže jako proskoumávání ve stylu proskoumávání ve stylu No Man's Sky, stavení těch Space Engineerů, asi zapnu ten svůj stream, potřebuji na ně koukat. A crafting ze jo, ale jako tak jako směska je to zajímavá, no. Otázka jako co to v podstatě bude, protože takovýhle her je teďka strašný množství, že? Teď je ten scrap mechanik, to je nějaký strašně oblíbený teďka. To jsou zavřený, random, hele, mohli bychom dát random. A je to nějak ještě odvislý od jako obtížnosti Pleasant Valley, to zní příjemně, ale asi to nebude úplně pleasant. Ideální pro nové hráče. Vybalancovaná mezi divočinou a. Aha.
pro středně zkušené hráče, pro pokročilé hráče, pro středně zkušené, pro pokročilé. Tak, to je jasný, čím začneme. Začneme tímhle, protože jsme úplně noobové. No, asi si dáme tady toho pána. Začneme s pánem. Select slot names cannot be blank. Sandbox 1. Co? Teď už to nejde, tak dáme stream. Start. Nazdar. Uvidíme. A. To nesnáším taky to vždycky, jak to nahrává a pak vám to ukáže, jenom stisknete klávesu, protože většinou jsem zvyklý na to, že mi ta hra trvá dlouho, než se načte. A já pak čekám a on už tam půl hodiny je, stisknete libovolnou klávesu a já furt čekám. Ah. Oh, wow. Dobře. Jasně, takže vpravo nahoře máme sprint. Počkej, ale tohle to mě štve, nejde tady změnit to, nejde tady změnit field of view, a tady máme field of view, úplně na maximum. Tak. FPS vypadá v pohodě, nebo jako z hlediska streamu 30. Já trošku klesá, ale to je s tím, že to hrajeme poprvé, než se to všechno načte pořádně. Aha, já můžu takhle, já můžu sbírat i takhle věci přímo. To je dobré, to je dobré. Asi to bude chtít nějaký klacky, že jo? Dá se to nějak jako... Jo, já můžu... Počkej. Už je mi zima asi. Aha, on mi to počítá kalorie, 1950 kalorií. Já můžu takhle rovnou nalámat. No dobře, hele. Je nám asi evidentně zima, tak půjdeme do toho. Takže je nám zima. Dveře. Takže jako... Kniha, ta nás, ale kniha by nás vlastně mohla zahřát, protože bychom se mohli... Christ hunting knife. Pillow. Aha, já potřebuju lovecký nůž nějaký. Noviny. Všechno si vezmeme. Takže to vezmeme a inventář máme tady, ičko, klasika, takže můžeme mít kolik? 8,26 z 30 kilo. Hledej si bacha na vlky, jo, to mi došlo docela, ty vlci zrovna, když jsou tam všude v té hře, tak to bude fajn, když najdeš flare, tak se to, jo, takže nějaký oheň. Světlici nebo nějakou pochodeň asi možná budeme moct udělat nebo něco takového. Tady máme flare. Počkej, to váží jako 4 kilo. Tohle to je... Nepíšou nikde ty tooltipy, to mě štve. Předpokládám, že to je durability, jakože jo. To by mohlo být, jako jak je to už opotřebený, nebo něco takového, ne? Teplota vzduchu minus 3 stupně. Máme, co to je nějaký benzín. Antiseptická, aha, já můžu dostat i nějaký zánět nebo něco, to je dobrý, antibiotika. Obvazy, rukavice, můžu to, jo, jasně, když je to odfajfkovaný, tak to mám na sobě. Co je tohle, látka, Dobře, vezmeme si tohle z toho, tak, a teď se podíváme. Máme to tady. To není místo něčeho, to je ještě na sebe. Jasně, dobře. Co je tady? Shelf. No to není shelf, to je nějaký hrnek. Plastik, kontejner.
To je všechno? Co je tady? Nic není. Hou, sardinky. Ještě tam něco bylo, tam něco bylo. Aha! Pití. Ah. Ty bláho, dobře. Kerosín, tak to jo, to si vezmeme. A budeme moct si použít to s tou lampou, že jo? Dá se to použít v tomhle nějak? Tady si můžeme, jo, tady jsou filtry v podstatě, to je fajn. Tady je jídlo, tak jídlo, aha, jídlo jsme našli teprve teďka, tak to je... Tady jsou jakože nástroje asi nějaký a tady jsou věci, které budeme potřebovat pro crafting, že jo? Actions, máme actions. A my můžeme udělat z toho bandáže, jasně, dobře, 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 dobře. Můžeme udělat něco z těch klacků. Z klacků můžeme udělat Tinder plug. A to bude zase k ničemu asi. Ty bláho, to jsme narazili zase nějakou, je to durability, super. Jo. To jsme zase narazili na nějakou hru, kde je potřeba Wikipedie. tady bylo ještě něco. Ne, to už nic není. Tady. Tady nic není. A tady. Tady nic není, dobře. Tak jdeme dál. Dávej bacha s tím benzínem, váží 3 kila. 3 kila, jo. Jsem se možná měl podívat vevnitř. Ne, to je jedno, podíváme se vevnitř pak. Mrzneme. Předpokládám, že se tady mění jako nějak počasí, že jo? Nebo střídá se den s nocí a takhle. Jsou tady někde kamne nějaký? To mi... Hej, ale to je prostě první blbost, kterou tady vidím. Mi neříkejte, že tady nejsou nikde v žádný té budově kamna. Tady musí být kamna. Hele, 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 tyčinka, super. Ahoj. That'll come in handy. Super. Vidím já někde, jo, tady mám ten status. Já se potřebuji asi zahřát, co? Jak se zahřeju, ale? Rozdělat oheň nějak, asi by to chtělo. Můžu rozdělat? Jo, no vidíš to, 3 kilo. Nemůžu nějak. Actions. A jasně, já můžu doplnit z tohohle. Můžu doplnit to. Počkej, ale... To je... No, to je jako kolik je uvnitř, nebo kolik mám já? Já mám tohle, ale to je akcelerant, takže to je to, co je uvnitř. Sirky. Jo, dívej se pod... No, pod ty postele, to jsem si říkal. Hele, no, tady je polštář, to nic. Jak rozdělám oheň? Jak rozdělám oheň? Možná, jo, možná si vezmu sirky za... Jasně, použiju akcelerant. To je logický, no. Ale... Můžu to? Můžu... super. Můžu rozdělat oheň tady uvnitř? Co tohle? To je papír. Židle. Jo, jasně, já mám ty kalorie, to je v podstatě jako stamina a je to jako surovina, že jo. Že mám omezený množství, nebo pak se můžu najíst a můžu ji vyměnit vlastně za práci, to znamená, že tady něco rozbiju a si udělám z toho dřevo, tak pak budu vlastně moc. Ovo mi to sebere ty kalorie, že jo, a jídlem to zase doplním. To už nevím. Hele, nevím, vyzkoušíme to. Stejně mrzneme. Co bude lepší? Asi tohle to. Tak to zahodíme. My jsme to zahodili. Použijeme ten. Použijeme...
Kde to máme? Tady to máme. Já to nemůžu jak nějak... Já to můžu jenom maximálně... Aha, já to nemůžu jako použít nějak. Můžu takhle leda. Ne. To bude náročný. Drop. Tak. Aha. Ale to nefunguje na tohle. Počkej, možná tohle. Drop. To nezapálím. To je v podstatě jenom zdroj světla. To je zdroj světla jenom. Nezapálím. Dáreček, o co jsem přišel. No zatím oni, zatím se učíme, jak rozdělat oheň. Ta hra ale dělá opravdu špatnou práci v tom, aby nám to nějak ukázala. Hele, nám se zvedá teplota, my jsme se trošku zahřáli, tak budeme moci jít třeba do dalšího toho, do dalšího baráku, třeba tam něco bude. Třeba tam byl kamna nějaký, tady musí být, přece neříkejte, že tady nejsou kamna. Musí být kamna. Musí tady být nějaký kamna, hele, tyčinka zase nějaká, super tyčinku beru. Třeba, možná to... Možná jako noviny? Že bychom zapálili. Teoreticky můžu zapálit všechno, co je tady, že jo? To jako... rukavice! Počkej, tady. Já mám tyhle, aha. To má jenom plus 4 a tohle má... plus 1,7 a proti větru 0,9 a tohle 0,4. To můžeme zahodit asi, co? Tak. To bude lepší. Tam nic není, tady máme... Myslím, že potřebuješ sporák nebo tak něco. No já si myslím, že... bude potřeba nějaký kamna, nějaký vařič nebo něco takového. Prostě, hele, co je tohle z toho? Čaj, super, bylinkový čaj. Uděláme si bylinkový čaj teda, až najdeme nějaký sporák. Pití. Možná se podíváme, jestli si nemůžeme třeba napít nebo něco. Máme trošku žízeň. A trošku hlad. Tak. Ale vyzkoušíme to. Co tady máme? Máme tady... Tahle sta už je docela v háji, tak sníme tuhle. Paráda. Pití moc nemáme, tak to si ještě necháme. Tady nic není. Tady jsme to prohledali, tady taky. Jsou jenom hrnky. Tady je ten prohledaný. Tady můžu spát. V podstatě všude. Tenký vlněný svetr. No, podíváme se na něj, ale myslím si, že to asi nebude o nic lepší, než máme my teďka. Je lepší. Přitom tohle je těžký vlněný svetr, tohle je tenký vlněný svetr, ale možná díky tomu, že tenhle už je docela v háji a má jenom 25%, tak třeba je v tom lepší. Tak jo, tak to zkusíme, ale zahodíme ho. Počkej, můžeme actions. Můžeme to roztrhat na hadry. Přesto točíš videa? No, videa točím přes Fraps a streamuju přes OBS. Takže asi tak.
A máme teďka látku, že jo? Jasně, z toho pak můžeme udělat bandáže teda, co jsem pochopil. Jo, a počkej, a vzal jsem ho vůbec na sebe, ten svetr? Vzal jsem ho na sebe, dobře. Takže jsme oblečený pořádně, máme krásný palčáky. Fakt luxusní, modrý. Tady už nic není. Ačkej, tohle co nejsou nějaký šuplíky boční, nejsou. Tady nic není. Tady člověk fakt asi musí úplně těžce všechno prohledat, protože jinak to může stát život. Tak jdem dál. Nějaký spaní můžeš nabrat teplotu. Zajímavé. Zkusíme to na záchodě. Na záchodě to už je na záchod. What the hell. Tady jako nic není, jo, už. Co je tady? Aha! A polínko máme. Made of... Firelock. Made of chemicals and copper shavings. Neprodukuje tolik tepla. No nevadí. Tady jsou ty! V rozbořeném baráku, kde zmrzneme, jsou kamna. To si dělají. Tak tam dáme to? Tak tam dáme... ty noviny. Počkej, klacek asi tam dáme. Sirky. Jasně, já potřebuju starter. Potřebuju tinder. Potřebuju palivo. A akcelerant, což je jenom, ale... Není to úplně potřeba. 7 minut. A nebo 7 měsíců, ale předpokládám, že to bude 7 minut. A hele, tak to zkusíme. Paráda. Nejen bandáž, ale když si najdeš sewing kit. Aha, takže já si můžu jako opravit to oblečení, jo, nebo třeba udělat nějaký záplaty, nebo... Je nám teplo? Máme žízeň. Počkej, To už je jako pryč, jo. Jo, přidat to. Tak přidáme knížku. Hele, čaj si uděláme. Aha, já nemám vodu. To tak bývá, že potřebuje... Jo, počkej, já si musím vybrat. Půl litr? Půl litr bude stačit. Ty kráso. To je masakr. Potable water... Potable, co je potable? Boil. Aha. Já to potřebuji asi ještě převařit a vyčistit. Jaj! Ty kráso. Teďka už můžu? No, proto. Takže to musím převařit, akorát tu vodu. Dobře. Hej, kde je jídlo? Tady je jídlo. Počkej, mě se... Aha, ono to možná skončil ten oheň dřív, než jsem začal udělat ten čaj, ne? Že jo? Ach jo. No dobře, ale máme tady, co je tohle z toho? The fruit of wild rose bush, rose hip. OK. Co tady? Nic, to je blbá textura. Tady máme kamna, takže tady si můžeme vařit, no tak to je fajn. Budeme se muset napít asi. Tak se asi napijeme. Sodovku si vezmeme. Čau, Romane. Dobře, to nám pomohlo. Vydáme se asi na průzkum. Potřebujeme nějaký klacky teda.
Budeme asi muset nazbírat nějaký klacíky a ty pak používat jako palivo. S tím se nechci teďka, abychom tam přidali hodně toho a vydrželi s tím ohněm trošku díl. Je dobrý, jak když jdu, tak to chrastí všechno. Taky ty věci, co mám. Šípky na čaj. No. Branč nechci. Stick. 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 Kolik toho máme? 11. Ještě toho uneseme dost. Tamhle vypadá, že by mohlo něco být. Se divím, že tady člověk nemůže použít nějaký jako, že tady jsou kameny jako ke sbírání, jak všude pomalu. Co je tohle? Přijde mi, že ta kamera je strašně nízko u země. Že jsme jako trpaslíci. Tohle je vlastně fantasy hra. Jsme trpaslíci. OK. Hele, žeby, kam se dostáváme? Značka. Nová oblast. Oh, tady bude nějaký, tady se nakládají vlaky. Koleje. Bychom mohli počkat na nějaký vlak. Ale mrtvaj. OK, potřebujeme. A heleme se. Papírko, to nám bude k ničemu. Sodovka. Sušený hovězí. A nic. Budeme potřebovat asi nůž, ne? Budeme potřebovat nebo něco. Už zase mrznem. Au, šajt. Mrznem jako docela brutálně teda. Asi moc prozkoumávám, co? To nebude takovýhle. Není to nějaká chatka? Dobrý, tak musíme pryč. Musíme najít nějakou chatku. Něco bude dál určitě. Ale ospalej už. Zmrzlej a ospalej. Čeče. Je ti zima, no. Jo, musíme najít, vole, chatku. Tam si lehneš. No, asi v prdeli. To bude dobrý, hele. Je v klidu. Se mu moc nedoplňuje ta stamina. To bude asi tím, jak je zmrzlej. Tamhle nějaká zapadaná. Půjdeme se tam ještě podívat. Zkusíme to. Ten nůž by se strašně hodil. Lovecký. Mě to tam psalo, když jsem chtěl. Tady byla taky nějaká, taky byly kamna. Ještě jenom v těch třech barácích tam, co jsem prohledal, žádný kamna nebyly. zmrzlý. To je přehrada, to je dobrý.
We'll be right back.